Vítám vás od památníku Mohyla Míru. Při sledování dalšího dílu našeho seriálu o památkách a zajímavostech našeho regionu Brněnska a Vyškovska. Památník Mohyla Míru byl vybudován na počest obětí Napoleonovy vítězné bitvy u Slavkova. Iniciátorem památníku byl brněnský vlastenecký kněz a pedagog Alois Slovák. Podle své myšlenky vybudovat v centru někdejšího bojiště pietní místo světla Memento válek. Navrhl a postavil ji známý český architekt Josef Fanta. Je v secesním stylu, znázorňuje staroslovanskou mohylu, vysokou přes 26 metrů, zakončenou 10 metrů vysokým měděným starokřesťanským křížem spočívajícím na zeměkouli. Uvnitř kaple je 10x10 metrů velká klenutá pohřební kaple se zajímavou akustikou. Když si totiž stoupnete do protilehlých rohů a budete si něco šeptat, ostatní vás neuslyší. Mohyla Míru je dominantou a přirozeným centrem chráněné památkové zóny Slavkovské bojiště. V areálu památníku se nachází rekonstruovaný muzejní objekt, kde můžete zhlédnout zajímavou netradiční multimediální expozici Bitva tří císařů Slavkov Austerlitz 1805 a v muzejním pavilonu pak výstavu Fenomén Austerlitz. V areálu památníku probíhá každoročně na přelomu listopadu a prosince pietní akt k uctění padlých a obětí bitvy. Samotná bitva u Slavkova, neboli bitva tří císařů, byla rozhodující bitvou Napoleonova tažení roku 1805 proti spojeneckým, rakouským a ruským vojskům. Odehrála se 2. prosince roku 1805 v prostoru mezi Slavkovem, Tvarožnou, Šlapanicemi, Sokolnicemi, Telnicí a Újezdem u Brna, podle předpokladu zkušenějšího Napoleona. Střetlo se zde tehdy 90 tisíc spojeneckých a zhruba 75 tisíc francouzských vojáků. Stojíme na místě Napoleonova velitelského stanoviště na kopci či návrší Žuráň mezi Šlapanicemi a Tvarožnou s kopcem Santon. Na památku této události je zde osazen kamenný stůl s bronzovou deskou s bitevní mapou bojiště. Sem do předem vybraných pozic vlákal Napoleon, předstírajíc slabost své armády, početnější spojenecká vojska. Správně předpokládal, že jejich hlavní útok bude vedený na jeho jižní křídlo s cílem odříznout mu ústupovou cestu na Vídeň, kterou předtím obsadil. A tak v okamžiku, kdy hlavní spojenecké síly sestoupily z prateckého návrší k Sokolnicím, aby provedli hlavní úder, vydal Napoleon rozkaz a do té doby skryté hlavní úderné francouzské síly zaútočili na oslabený střed spojeneckých vojsk mezi spojence útočící na severu na Tvarožnou a kopec Santon a na jihu útočící u Sokolnic na Napoleonovo jižní křídlo. Po tvrdých bojích Napoleonovi hlavní síly dobily staré návrší nad Blažovicemi a pratecké výšiny, odtud se stočili doprava a vpadli útočícím spojeneckým vojskům u Sokolnic do týla, rozvrátili je a donutili k ústupu. Tím byla bitva pro spojence ztracena. Při krvavém útoku sem na návrší Staré Vinohrady se střetly elitní jednotky obou protivníků. Carská garda cara Alexandra I. a císařská garda císaře Napoleona. Nakonec po boji vyhrála ta francouzská. Historické prameny uvádějí, že v bitvě padlo, bylo raněno nebo zajato více než 30 tisíc vojáků. Tehdy bylo raněných prý celé Brno a okolní vesnice. Pro zdejší kraj byla bitva ohromnou ranou, ze kterou se vzpamatovával ještě dlouhá léta. Pro Napoleona to bylo nejslavnější vítězství, které načas překreslilo politickou mapu Evropy. O víkendu, nejblíže výročnímu dni 2. prosince, se po celém kraji konají různé pietní akce na památku obětí této bitvy, která znamenala slávu jedněch, vykoupenou utrpením mnohých. Milí přátelé, zvu vás k návštěvě dvou dominant bitvy u Slavkova. Nejkrvavější bitvy na českém území. Zvu vás k návštěvě Mohyly Míru a zámku ve Slavkově. A ještě soutěžní otázka k dnešnímu dílu. Otázka zní, vojska kterých zemí se utkala v bitvě u Slavkova, tedy v bitvě tří císařů, a kdo vyhrál?
Své odpovědi mi posílejte na můj facebookový profil a jako obvykle 10. správná odpověď bude odměněna drobnou cenou.